Gary Ridgway byl jeden z největších sériových vrahů v americké historii. Policie našla v sobotu večer tělo nahé ženy v pokročilém stádiu rozkladu. Další strašlivý objev v lese. Sexuální psychopat, který se zaměřuje na mladé prostitutky. Bylo jasné, že se jedná o něco velkého. Ten počet těl je jen těžko uvěřitelný. Následky jeho zločinů tvrdě zasáhly i jeho nejbližší. Počet těl se zvyšoval. Bylo jasné, že tady řádí sériový vrah. Mým cílem je bylo všechny zabít. Gary Ridgway, vrah od Green River. V sobotu ve 20:25 na CS Mystery.